Byla nebyla jedna milá roztomilá dívenka, které babička k narozeninám ušila červenou čapku s červenou zástěrkou, proto ji všichni začali říkat Červená Karkulka. Červená Karkulka žila se svojí maminkou v malém dřevěném domku na okraji lesa. Karkulko, zajdi nakrmit slepičky. Nie, mne sa nechce. Karkulko, neodmlouvej. Ja neodmlouvám. Ještě musíš za tou babičkou, tak nedělej drahoty a běž. Ne, nejdem. Běž, no ti zablokuju Facebook. No dobré, tak ja jdu. Bože, bože. Nemám obilie. Je v truhle, jako bys to nevěděla. No, ne, Pořád neviem to. samé výmluvy. Ale ticho. No, co prosím? Ty máš ticho. To je dneska mládež. Až půjdeš k té babičce, tak jí vem ty ryby a ty jablka z truhly. Neboj. A běž už, no tam do večera nedorazíš. Dobrá. A tak se Červená Karkulka vydala na dlouhou cestu k babičce. Tralala, baby, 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 oh, light, baby, baby, baby. Bože môj. Aký magor tu postavil tú cestu? No dobre. Kašlem na to. Tu je ale teplo. Tu je láva. A tu bude asi sopka, no. No dobre, tak idem ďalej. Tralala, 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 lalala. Tralala, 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 lalala. Pane Bože, ja som tak strašne smedná. Díky. Ale ja som chcela nepadlivú. Nepadlivú. Tralala, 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 lalala. Tralala, tralala. Oh my god. Bývam tu už 30 rokov a stále neurobili ten posratý most. No tak to budem musieť asi preskakať, že? No, tak. Som tam. Ešte dve. Ježišmaria. Dobre, som tu. Posledné. Do ryti. Vykašľam, preskočím to. Tak kade. Tade to? Dobre. Tam. Výborne. Na chodníku. Tralala, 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 lalala. Jej, ty si ale roztomilouškej. Já nejsem vůbec roztomilý, já jsem z něj vlka, to tě sežeru. Jej, on ma chce spapinkat. Nebo co ty máš tu košičku? Tortičku, jablčka a rybičky. A pro koho to neseš? Pre moju milú babičku. Pro babičku? Áno, pre moju. Ale nechceš mi něco z toho dát? No, tady máš kytičku. A ne tu kytičku, protože se budu žrát kytky. Tak tu máš ďalšiu kytičku. Já chci a kudy se jde k té babičce? Tady to pod cestičkem, prečo? Jen tak. Tak se měj, já půjdu pryč. Dobrá, ahoj. Čau. Tralala, tralala, lalala. Tralala, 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 lalala, tralala. Je, kytky, nazbieram babičke. A zatímco Karkulka sbírala kytičky, zlý vlk se po korunách stromů proplížil těsně kolem Karkulky. Musím potichu, ať mě nevidí. Hop. Pšt, potichu. Tak, mám všetko. Tralala, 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 lalala. A zatímco Karkulka si sbírala na mítínce kytičky, vlk už jí dávno předběhl a nyní míří ke babičině chaloupce. Kdo je? To jsem já. Karkulka. Ale to není hlas mojí Karkulky. To som ja.
Karkulka. Moje Karkulka je tady. No pojď dál, děvče, je otevřeno. To je vlk. Zatímco vlk ulehal do babičiny postele, Karkulka už si to pádila k chaloupce. Tralala, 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 lalala. Stále s tou svojí debilní písničkou. Tralala, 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 lalala, tralala, lalala. Děje. Dále. Ahoj, babičko. Prinesla som ti nejaké tortičky, jablčka a rybičky. Kam ti ich mám dať? Dej to do truhly, děvenko. Babi, ale máš truhlu plnú diablokov. Ja ti tie torty dám radšej sem, dobre? Dobře. A pojď ke mně blíž, ať na tebe vidím. Babi, proč máš tak veľké uši? Abych tě lépe slyšela. A babi, proč seš tak chlupatá? No, taky jsem se dlouho neholila. A babi, proč máš tak červené oči? To bude od té televize. A babi, proč seš tak tlustá? Protože jsem zežral babičku a zežru i tebe, ty krávo. Pojď sem, pojď sem, pojď sem. Bože. Stoj, zežru mě, pojď sem. Babičko, si to ty? Jsem to já, Karkulko. Děkuju, že jsi zachránila. Pojď sem, ty moje zlato. Pojď, dáme si dort. Zazvonil zvonec a pohádky je konec. Červená Karkulka si s babičkou a s mamínkou žili spokojený život a byli šťastní až do vajpu. Dva, jedna. Tralala, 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 lalala. Pane bože, já jsem tak strašně smedná. Díky. Ale já jsem chcela perlivu. Tralala, tralala. Ty jsi si nevzala tu perlivu. Já jsem si ju zobrala, lenže mě to ostane v ruke, lebo já jich mám nekonečně veľa, vieš? Kdo to hodil? Já, promiň. Pane bože, já jsem tak strašně smedná. Díky. Ale já jsem chcela neperlivu. Dostane mě perlivu? Už ji máš, ty Panko. Pojď dole, Láďíku. Počkej, nie, lebo som padla do vody. Kutník z nose. Dobre, ešte raz. To dělej. Som. Pojď. Tralala, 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 lalala. Tralala, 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 lalala. Ježiš, to je ale... Ahoj. Aha, vlk sa zobudil. Láhni. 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 A babi, proč seš tak tlustá? Protože jsem sežral babičku a sežral i tebe, ty krávo. Pojď sem, pojď sem. Počkej, jak to je? Nesmej tam jít, nesmej tam jít.